kozíčky. Hody, hody do pohody. Hody, hody do pohody. Hody, hody do pohody. Hody, hody do pohody. Hody, doprovody, dejte vajíčko malovaný, nedáte li malovaný, dejte aspoň bílý, s lepičkama vždy se jiný. Hody, hody, doprovody, dejte vajíčko malovaný, dejte aspoň bílý, s lepičkama vždy se jiný. Hody, hody, doprovody, dejte vajíčko malovaný, nedáte li malovaný, dejte aspoň bílý, s lepičkama vždy se jiný. Hody, hody, doprovody. Hody, hody do pohody, dejte vajíčko malovaný, nedáte li malovaný, dejte až vám bílý. Děkuju, miláčku. Hody, hody do pohody. Tady máš. Tady si vemu červený, jo? Jo. Tak já. Mám bílý, devítka máš nejte jiný. Musíme vzít větší, další perličky. O, děkuji. Tatíko, tady máš vajíčka. Tak, vem si. Já si vemu žlutý. Lukáš. Oranžový. Oranžový. Tak. Já. Hady, hady, to pavody, dejte vajíčku malovaný, nedáte li malovaný, dejte ať pom bílý. Tady máte každý? Jasně. My taky děkujeme, hezký Velikonoce. No pojďte, pojďte, já vám boty. Hody, hody, dobro vody, nejte vajíčko malovaný. Hody, hody, dobro vody, nejte vajíčko malovaný, nedáte li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nesejí. Hody, hody, doprovody, dejte vajíčko malovaný, dejte vajíčko jiný, až pohledně do vajíčka vás nese jiný. Tady mám někoho, aby neusknul. Hody, hody, doprovody, hody, hody, doprovody, dejte vajíčko malovaný, nedáte li malovaný. Honem, honem, neberu bílý, neberu bílý. Hody, hody, doprovody, dejte vajíčko malovaný, nedáte li malovaný. Až to aspoň bílý, s lepička vás nese jiný. Honem, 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 honem. Vajíčko. Kde maminka? No, já nemám vlasy udělaný nic. No a co? Je, to je vajíčko, krásný. Děkuji. Ajajajajaj. Ajajajaj. Ajajaj. A skrýda mám velkou. Pořádně, konečně někdo. Pojď s maminkou, pojď. Staneš malinko, neboj se. Nastavíme zadeček. Neboj se. Hady, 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 Dělej mi rovit, než se dobré ráno.
Ty holčičky naše, hody, hody, doprovody. Dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý. Slepička vám snese za kavnama jiný. Tak. Jo. Ježišmarja, tak který jsi malovala? Já jsem dělala, protože jsem dávala dovnitř tyhle barvy. Jo. Tak asi vemu zelený, když mám zelený auto. Dědo, seš nejlepší. Jednička. Jo. Jsi jednička, fakt. Dej pak je ta maminka. Hody do provody, dejte vejce malovaný. To je druhý v konce. Dejte malovaný, dejte aspoň bílý. Slepička vám snese. Za kamnama jiný. Tak, pořádně, aby nám neuschla naše milovaná maminka. Děkuju, tak si jdem na chlebíčku. Hody, pojď sem, brdělko. Hody, do provody, dejte více malové. A to, tady taky. Hody, do provody. Podívej, co má zamrzáky, ty pentle tam. Tady jsem zapomněl. Ale já jsem nedostal. No, máme vejčka doma, musíš si... Tady, lásko, můžeš vzít ode mě. Jo. No, a tady ještě malej zadek je. Jo, malej zadek. Marka na oči. To jo, no. Hody, hody. Vy jste dovnitř. Zajíček. Není pod tím kýblem něco, ale to asi ne. Hele, to jsou ještě kamínek. To jsou ještě od dovolení. Jo. Wow, je to vejčko! Vezmi to. To není možný, nespadni tam, prosím tě. A mísku. Má vejčko spadlo. Tak já si koupnu. Spadlo. Wow. Já ho nemám. Já vím, ale on je tačínek má. A my potřebujeme tady další věc. A Míško, ty jsi vyhrála. A Mík vyhrála. A já jsem si jako tak myslela. Hele, já si něco vím. Já něco vím, Maťa. A bude nějaká červená.